firmy je předávání Oscarů. A je to tady. Už chybí jen jedno ocenění, které přichází na závěr každého ročníku předávání cen Oscarů. A to cena za nejlepší režii. Dovolíme si tedy přečíst některé komentáře z řad fanoušků, z kterých si média velmi lámala hlavu. Cituji. Nevíš, kdo bude mít letos Oscara? Nevím, nerůž, maluju na sklo. Blíže, v hospodách dávají malované krýkly. Ježíš, to je zas nějaká předoskarová kampaň. Nemáte prosím někdo tady barvy na sklo? Ty si kráva, rozdávají je teď Bernardica před obecním úřadem zadarmo. Tak, dámy a pánové, toto byly některé postřehy fanoušků ze sociálních sítí. Zdeněk Plos za nové stvárnění muzikálu Malované na skle. Které budou předávat vítěze v kategorii režisérů, tak ta volba byla absolutně jednoznačná. Že mám pravdu, Tome? Ano. Chtěli jsme ztělesnění krásy, síly a ideje. A proto vítáme největší americké hollywoodské hvězdy všech dob. Gigi! A za mnou každý vystoupí z auta a vystupuje největší sexy cipou všech dob, Marilyn Monroe! A největší hvězda a všechny dobrý finish! Ladies and gentlemen, thank all you, to warm welcome and applause. I welcome also to beautiful girlfriend Marilyn Monroe. Bouřivý potles. Vítám taky svou krásnou partnerku Marilyn Monroe. Who will have to lead this tour on way to try winners, please? Vrabec na střeše. Která bude mít tu milou povinnost předat dnešnímu vítězi cenu. Hello, Marilyn. Ahoj. I also thank you for the nice sentence, and I feel sure with you my first impression that here I feel fantastic. Ahoj, Bruce. Také já vám děkuji za pěkné přijetí a musím se s vámi podělit o svůj první dojem, že se tady cítím fantasticky. Marilyn, I must tell you that here of the world famous resort Uklosu and Bernadette's order is a very pleasant environment and hope that you feel at home with streets as well as we here. Marilyn, musím ti říct, že tady ve světoznámém letovisku Klosu v Bernatici nad Odrou je velmi příjemné prostředí a doufám, že se doma u Brazové cítíte stejně dobře, jako my tady. Girl really is very nice and I see nothing about beautiful face of vibration from today's announcement of Academy Awards. Ano,
je zde opravdu velmi příjemně a vidím jen samé krásné tváře, plné dívky.